Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás v pořadu, ve kterém vystoupí náš vzácný host Monika Pilony. Dnes máme 10. dubna 2020, Velký pátek. Otevírají se poklady a jeden poklad sedí vedle mě. A druhý přivítáme poté. Dobrý večer, Martine. Krásný podvečer, vážení posluchači, vážení přátelé. Vítáme vás opět u pořadu s Monikou Pilony. Bohužel situace v Itálii se nějak moc nelepší, ale o tom více promluví náš host Monika Pilony a moderátorka Soňa Zikmundová. Takže Moniko, slyšíme se? Slyšíme se, také vás všechny zdravím, jak ve studiu, tak i posluchače. Ano, Monika Pilony, jak... Pokud ji neznáte, tak je to blogerka, publicistka, koordinátorka Legy a hlavně je to naše kamarádka, kterou každý týden vítáme po 18. hodině ve studiu Kladno. Takže Moniko, Martin už nastínil, že u vás je situace asi také jako i u nás špatná, protože ty počty nakažených, infikovaných stále stoupají a stále je tady velké úmrtí nebo smrtnost vzhledem k této nemoci, která je opravdu strašná, je zákeřná v tom, že se přenáší takovým způsobem, že vlastně lidé, kteří nemají žádné příznaky, nakazí člověka. V podstatě oni ani o tom neví, že ještě jsou třeba nakažení, nebo u nich ta choroba probíhá velice mírně. Jsou to takzvaní asymptomatičtí de facto pacienti. Moniko, jak to tedy vypadá u vás? Také by mě zajímalo v téhle souvislosti s nemocí, o tom jsme minule moc nemluvili, jak to vypadá s migranty. Vím, že přístavy mají být zavřené, ale vůbec ta komunita u vás, jak se chová, oni nejsou zvyklí žít nějak zodpovědně v té karanténě a oni víc žijí na ulici, jsou takový nespoutaní. Takže jak to vypadá s tím, že tam je velké nebezpečí, že mohou vlastně šířit koronavirus? A poté, kdyby si zmínila, jak to vypadá v přístavech? Přesně tak, bohužel je to velký problém. Dobře si začala s tímto tématem, protože se zdá, že stále pod náporem teda informací, co se týče teda té smrtnosti a těch případů vyloženě souvisejícím s koronavirem, tak nějak ty informace o těch migrantech jakoby zapadají. Máme tady další problém v této pandemii, této situaci světové pandemie, teda ani ty neziskovky nemají tolik slušnosti a zdravýho rozumu, nebo jak bych to měla nazvat. A německá neziskovka CIA vyslala svoji loď Alan Kurdy na lov opět teda do Středomoří před libyjské břehy, kde v pondělí naložili cirka 150, nebo myslím, že to bylo přesně 150 migrantů, který se tam teda samozřejmě vzali zřejmě tak, jak to už chodí v souvislosti s tím, že se vědělo, že tam nějaká loď přijede. Je to naprosté šílenství chtít po někom, po některém evropském státu nebo jakýmkoliv státu, který se nachází v takové situaci, jako například Itálie, kde opravdu ta situace ze zdravotního hlediska je drastická, dovoluji si použít i toto slovo, a chtít, aby ještě se nějakým způsobem zajišťovaly bezpečné přístavy v
v situaci, která je naprosto mimo kontrolu. Je to, nevím, jak bych to dál mohla nazvat slušnými slovy, ale tato loď Alan Kurdy prakticky 5 dní se zdržovala v blízkosti ostrova Lampedusa, italského ostrova Lampedusa a Linosa, a stále vysílali požadavky, aby teda dostali povolení k nějakému někde k nějakému přistání v některém z přístavů. To povolení nedostali, jelikož vlastně ta italská vláda nakonec musela vlastně vyhlásit teda ty, nebo prohlásit ty přístavy zavřenými a řekla, že prostě do té Itálie nesmí. Ano. To je jedna věc, jen tak pro úvod. Každopádně, co jsem se podívala vlastně předtím, než jsme se spojili na informace, tak loď Alan Kurdy se pohnula dnes přibližně po obědě, v době po obědě, koukám tady přímo na tu živou mapu, se pohnula a jede směrem na Sicílii. A řeknu vám proč, tady jsem to zjišťovala jsem prakticky ráno neziskovkáři z té lodě Alan Kurdy prohlásili, že potřebují urgentně jídlo, léky a palivo, a tím, že tvrdí, že se přibližuje bouře, tak vyloženě prohlásili, že se teda vydávají k Sicílii. Takže to je stav teď v tuhle tu chvíli toho, co má teda v plánu, co mají v plánu neziskovkáři na lodi Alan Kurdy a co se vlastně dneska děje. Jinak mimo jiné z těch 150 lidí na palubě je teď 149, protože jeden člověk byl z lodi ze zdravotních důvodů evakuován, což teda zrovna není moc zpráva jako dobrá, přece jenom člověk si pod touto zprávou může myslet kde si, co si a tak dále. No. Nikdo neví, jakou nemocí vlastně ten člověk no právě, jako trpěl. No, nevíme, že jo, to nevíme, jako z jakého důvodu, to se nedá říct. Takže toto je situace, co se týče teda i těch neziskovek, který ani v pandemii, v tom nebezpečí, vlastně, když se to vezme života a zdraví, nelení a přesto svojí přítomností způsobili teda to, že nějaký ten výjezd těch člunů nebo ty pašeráci, kteří tam jsou, ty čluny teda na to moře poslali. No, oni se tam poprali, ne? Oni se tam poprali dokonce od ty migranty. Oni mají prvořadý zájem co nejvíce lidí dovést do Evropy. To je pravda, protože u té první várky, kde bylo asi 68 těch migrantů, tak přijeli Líbíci a dokonce stříleli teda do vzduchu, ale nakonec se teda naložili ty neziskovkáři, jo, takže tohle to je neskutečný. Každopádně za to, že vyjeli vůbec, tahle ta loď, že vyjela, za to samozřejmě nese zodpovědnost Německo, je to jejich neziskovka. A dokonce je nezastavilo ani Španělsko. Mm-hmm. A proč to říkám? Protože ten šéf vlastně té neziskovky, ten před, vlastně večer před tím, než se ta loď vydala na cestu, tak právě tu zprávu poslal jak německý vládě, italský taky, a španělský. Španělský proč? Protože ta loď vlastně teďkon dlouhou dobu dlela ve španělském přístavu, takže
tam dělali různý práce, že jo, na té lodi a tak dále. Takže odtamtud vlastně vyjížděli ze Španělska. Ani jedna vláda, ani německá a ani španělská k tomu nic nedodala a nebo neřekla, že by neměli nikam jezdit. Takže s tím prostě tiše souhlasili a dokonce to vedení té neziskovky stále tvrdilo i novinářům, že je v přímém spojením a vlastně neustálým spojení s německými orgány. Italská vláda, která teda zareagovala na tu zprávu, kterou dostali od těch neziskovkářů, tak ty prohlásili samozřejmě, že napsali Německu, že teda ať se o ty svoje neziskovkáře postarají, protože oni opravdu jako v této situaci nemohou v žádném případě přijmout nikoho z té lodi jako na palubu. Jo? Teda z paluby vlastně této lodě na pobřeží, na pevninu, jsem chtěla říct. Jo, no. Takže teďkonc co? Teď si vemte, že tyhle ty teda prohlásili, že jedou na Sicílii, protože prostě přijede bouřka, potřebují léky, potřebují jídlo a zase nastane vydírání. Vydírání, to prostě nemá konce. Ano, to je obehraná písnička tohle. Jo, takže zase se budou vymlouvají na bouřku, že se žene, vymlouvají si teda na jídlo, na palivo, na léky a jakmile budou někde u Sicílie, kde teda tvrdějí teďkon, že tam jedou kvůli bouřce, no takhle už budou na dosah a kde je řečeno, že se bude opakovat další akce, kterou nám předvedla slečna Karola. Jo, takže to je jeden aspekt. Další aspekt je ten, že do Itálie neustále proudí migrace z Afriky, z Tunisu a z Alžíru. To jsou státy, které nejsou zas tak daleko a přes to moře ty lidi dokážou autonomně na člunu přijet. Takže to není, že by nikdo nepřijížděl, furt někdo přijíždí. Akor teď, když bude lepší počasí, takže tam je ještě tenhle ten další problém, ten fenomén těch jak bych to řekla, autonomních příjezdů, který teda nikdo nevozí, jakoby neziskovky nevozí. Samozřejmě to jsou všechno taky organizované lodičky od tamních pašeráků, že jo. Ale vždycky je tam někdo, kdo s nima třeba přejede nebo tak, ale jsou to loďky, kde přijede třeba 7 lidí nebo 20 lidí, 30, jo. A tudíž samozřejmě nejsou úplně tak jednoduše vidět. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, v Řecku si poradili i s čluny, které připlouvaly z Turecka, dokázali tomu zabránit a Itálie by měla udělat podle mě úplně stejné opatření, zabránit tady těm imigrantům a tady těm všem lodím, které se de facto snaží dostat do Itálie, a protože jsou to bezpečné státy, tak je to skutečně ilegální imigrace. To narážím na současnou vládu, jo. Samozřejmě, která je neschopná. Myslím Matteo Salvini, že by řešil situaci naprosto razantně a nebylo by kolem toho pořád takovýhle taneček nesmyslný, kdy stejně nakonec ti migranti se nějakým způsobem na pevninu dostanou, jak si teda sama zmiňovala. Takže co vláda, co lidé na to? No, právě ta vláda, jak jsme mi teda tady všichni prohlásili, stal se zázrak, že teda řekla jako takhle to ne, si uvědomuje, že by to určitě nedala, protože ty lidi už jsou tak citliví dneska tím, vlastně jak prochází tou karanténou, tím, že my jsme tady zavřený a najednou si přijede, kde si, kdo si, co si a pro něj jakoby ty opatření by neměly platit. Jo? Takže tam je jeden aspekt teda a další se na to samozřejmě navalují a ty lidi opravdu už jim chybí prostě fakt ta pomyslná kapka,
A to se třeba stalo právě na Lampeduze, kam teda dojíždí z toho Tunisu autonomně migranti, kde se tam najednou objevilo nějakých 180 asi ve třech várkách lodí, tak ty lidi už prostě byli úplně z toho na nervy, když to takhle řeknu, protože samozřejmě oni, pro ně jako karanténa, pro ty migranty vůbec jako je to nezajímá. Oni tam v noci nějaký utekli a teprve si toho lidi všimli, že tam někde courají prostě po hlavní třídě toho, tý Lampeduzy. Normálně se tam procházeli a měli by všechno lidi v karanténě, že jo? No takže co? Takže tam se to samozřejmě okamžitě nadzvedlo a 60 lidí samozřejmě se snažili být v odstupech, že jo? Ale v tom prostranství před tím místním úřadem se tam objevilo a protestovali hlasitě proti tomu této situaci, že to prostě je neúnosný a že oni tam prostě kvůli ním pochcípají. Takhle to řekli přímo, tohleto slovo. Jo. Mm-hmm. Takže tam už se to začalo opravdu jako hodně zvedat a samozřejmě i po sociálních sítích, oni to moc dobře vědí, protože mají svoje, že jo, bonzáky a kontroléry na to, co se děje na sociálních sítích, takže tam se taky lidi dost jakoby sbírají a jsou tady právě ty skupiny některé, které by nejradši tamhle vystřelili do ulic a šli by fyzicky nějak demonstrovat, takže samozřejmě neříkám, že to je řešení a že s tím souhlasím. Jo? Teď jenom říkám, že to jsou situace, které se tady okolo slýchají a tak oni byli samozřejmě nuceni bez nějakého dalšího popotahování toto vyhlásit, aby ty lidi zůstali doma. Mm-hmm. Jo. Moniko, já jenom taková lidská otázka, oni se nebojí? No, oni si myslí o sobě, že se nenakazí, dokonce to tvrdí v různých videích, které lidi natáčí, které já mám v archivu, nestíhám všechno překládat, ale všechno bude natáčí a tam říkají, že oni jsou silní, oni jsou zdraví, oni jsou odolní a jich se to prostě netýká. Není to pravda samozřejmě. No ale, není, protože v Americe, ve Spojených státech je právě ta černošská komunita daleko víc percentuálně napadaná tím koronavirem, než jsou bílí, když to tak řeknu. Samozřejmě, když se vezmeme, že vlastně v Itálii je celkem asi 8% cizinců, že jo, ne všichni z toho samozřejmě nejsou afrického původu, takže samozřejmě to není tak úplně vidět vehementně, tak jako třeba v Americe, kde teda ty Afroameričani jsou dost velkou skupinou obyvatelstva. Co se týče teda toho chování jejich, tak to bych třeba tady mohla dát příklad. To se stalo v těchto dnech. Oni opravdu nemají vůbec úctu k ničemu a k něčemu. Oni jsou stále venku, oni si chodí a dělají si, co chtějí. Oni dále ve většině případů, co vidíte, ty hloučky venku, postávající všude možný, speciálně okolo nádraží a těch hlavních ulic, tak prostě prodávají drogy, to bylo dokázané, teďko zrovna to dávali v televizi v pondělí nebo v úterý a je z toho udělaný video, kde teda ten hrdiný reportér Brumotti opět vyjel na kole a právě tam honil ty pomyslně teda ty překupníky. Ano. Pardon, musela jsem se napít. No a další případ třeba,
cituji, se stal v Turíně, teď během posledních 2-3 dnů jsem to zachytila, tuto informaci, a tam stáli poslušně lidi před poštovním úřadem v rozestupech frontu, protože, jak už jsme si říkali, do obchodů a na poštu a na ty místa, kde je to teda povolený, tak se pouští určitý počet lidí, aby ty lidi nebyly u sebe, aby tam byly dostateční rozestupy. Takže na poštovní úřad třeba tady u nás pouští 2 lidi najednou jenom, jo. Jsou tam 2 okýnka v rozestupu otevřený podle sebe a vždycky jenom 2 lidi jsou na poště a ostatní stojí frontu v rozestupech samozřejmě velkých venku. Takže takhle to fungovalo i v Turíně. Na Češ teda, myslím, že 22-letý Senegalec, jeho to prostě nebavilo a proč on by stál frontu, protože on je přece imigrant. To je další věc, jejich jako vrchol vyloženě všeho. Oni vám prostě říkají, my jsme imigranti, my jdeme dopředu, my prostě nemusíme stát, my nemusíme nic. Jo. My máme privilegie. Takže tenhle ten Senegalec vyváděl, jak já nevím co, spal se dopředu, vyloženě tam strkal do lidí. Ano. Ta Češ teda přijela samozřejmě policie, ani s tou tu nechtěl poslouchat. Takže nakonec to dopadlo tak, že ho museli, když to tak řeknu, sejmout taserem, uzemnit taserem. A dokonce ho museli aktivovat 2x, než se jim ho podařilo teda odvést. Byl odolnej. A to všechno, že jo, právě a samozřejmě neměl roušku, neměl nic, jo, vůbec, protože jeho se přece nějaký koronavirus netýká, jak oni si myslí, že? Mm-hmm. Takže to jsou opravdu případy neskutečný a když na některé tyhle ty věci koukáte třeba z okna nebo z balkónu, lidi, kteří opravdu dodrží tu karanténu a nikam nechodí, tak to opravdu jako se v člověku vaří krev. No samozřejmě oni nemají žádnou kontinuitu se svými předky, nikoho v Itálii nebo v Evropě neměli, oni mají nějaké ty svoje v Africe a tady vlastně nemají k ničemu úctu, nehledě na to, že s tím přijeli do Evropy nebo byli přivezeni, že oni mohou všechno. Takže jasně, že nechápou, že by se měli nějakým způsobem umírnit, zkultivovat a chovat se tak, jak oni to vlastně ani neznají. No, přesně tak. Teď samozřejmě nebudeme říkat, jako nebudeme teda jako, nebo víme, že samozřejmě i mezi námi jsou lidé, kteří jsou nezodpovědní, a to jako taky člověk nepochopí, speciálně po tom, co už dneska vlastně máme všichni v našem okolí, protože vlastně se to tak rozrostlo, že už všichni v našem okolí máme známí, když ne třeba zrovna z rodiny, tak ale i známí nebo sousedy, kteří byli nějakým způsobem dotčeni touto situací, ať už teda úmrtím v rodině nebo hospitalizací. A stále jsou ty jedinci, kteří absolutně nedodržují nařízení, které teda by mělo samozřejmě snížit tu možnost té nákazy a tím pádem teda ji rozšiřovat a tím pádem samozřejmě dát možnost těm lékařům a zdravotníkům, aby teda pod menším náporem dokázali pomáhat těm lidem, protože pak to opravdu dopadne tak, jak to dopadlo v tom Bergamu a v té Lombardii, že tam jako už si opravdu člověk musel vybírat toho. Je to udržování karantény a to ne každý je toho schopen a ochoten. Tady vlastně bych třeba řekla úplně neskutečnej
neskutečný případ, který jsem četla v novinách. Jedná se teda o město Rovigo, který je tady ode mě 20 kilometrů. Tam byl napsaný článek, že například jeden otec nakazil 13-letého syna. Takže vidíte sami, že to není řečeno, že by se opravdu ty děti nenakazily. Většina dětí třeba má i, dá se říct, skoro neexistující příznaky, takže to jsou optimální šiřitelé té nemoci. Jo, to bych teda chtěla říct jenom k tomu otevírání těch škol a argumentům, který jsem četla teda i jako na českých portálech informačních, že vlastně ty děti se tím netrpí, nemají tak velký procento jako nákazy, že by to jako by měli dostat, ale samozřejmě to není řečeno, že oni by to nedostali a my bychom to nevěděli, jsou to optimální šiřitelé vlastně toho, té nákazy. Naopak, tady teda se vrátím k tomu případu. Ten otec toho 13-letého syna nakazil jak? Nakazil ho proč? Nebo spíš proč teda bych řekla. No protože i v tomto případě, kdy je teda to nebezpečí té nákazy, tak si nemohl pomoct a byl nevěrný, že jo, zřejmě, a setkával se i nadále se svojí milenkou. A takhle to prostě zatáhl a nakazil toho syna. Jo. Takže to je opravdu vrcholný případ nezodpovědnosti. Teda. Když už teda bych měla jako konkrétně jmenovat například tenhle ten jeden. Tak samozřejmě je to právě o té separaci a dodržování nějakých parametrů, aby to lidé nejenom nechytili, nešířili dál. Tady hodně nakažených lidí právě v takových domovech důchodců a teď jsem četla i teda v Alzheimerových centrech, ano, kde jsou ti lidé skutečně velice, bych to řekla, oni jsou tak handicapováni, oni nedokáží už rozlišit určité věci, jsou to jak malé děti, to a o ně se stará samozřejmě hodně personálu. Je tam potřeba, aby tam ten personál teda je nějakým způsobem ošetřoval a postaral se o ně. A ten personál de facto se dál stýká většinou i jsou to zdravotníci, kteří jsou v první linii a také jich je hodně nakažených. A právě tímto způsobem, že ten personál není separovaný a dostane se do normální populace, tak vlastně to přinese do těch domovů, důchodců a podobně, tak tam potom ti ležáci nebo takhle nemocní lidé skutečně se nakazí velice rychle a jsou to desítky a desítky případů. A ta statistika, tam je to vidět, jo, jak to velice naskakuje, velká čísla naskakují. Takže ono je to obrovský je problém. Je to i tady u nás. Vlastně na první linii, přesně jak ty říkáš, protože ty lidi, samozřejmě ty zdravotníci, když přijdou do styku s někým, kdo teda je pozitivní na koronavirus, nemusí to být samozřejmě zrovna na jednotce intenzivní péče nebo na příjmu, přímo jakoby takovým, ale může se dostat i na oddělení, kde se léčí něco úplně jiného. A samozřejmě platí to, že každý nový pacient má teda, se mu udělá test a za, já nevím, nějak několik hodin se zjistí, jestli teda je na ten test pozitivní nebo ne. Jenomže co se stane potom? No stane se to, že ten personál mu hned ty testy neudělají, ty testy se dělají někde až za týden a ten personál dál chodí do práce. Ano. A to se stalo v Bergamu, to se stalo jin v jiných nemocnicích v Itálii a to se děje i v České republice. A další věc je pěkné počasí u vás. My jsme se bavili o tom, jak tam máš, jak je u vás teplo. A ty jsi říkala, že 27 stupňů, no ano. To je paráda. Tady je taky krásně, jasná obloha nebo jenom pár obláčků bylo během dne. Takže to
táhne lidi samozřejmě do přírody a vůbec je to víc aktivuje. Navíc je před Velikonocemi, což jsou vlastně druhé největší svátky po Vánocích. Hodně se tady jí, peče a tak dále. Tak lidé jezdí nakupovat. Otevřely se hobby centra, je jaro, takže zahrádky a podobně. Lidi jsou takhle zaktivovaní a tím pádem, já to vidím tady, jak ta silnice je frekventovaná, jako skoro normální provoz, takže já mám obavy, že vlastně lidé se tak jako nadechli, jako je to krásně a přestali být obezřetní a je to takové, moje máma vždycky říkala, jo, že jako máš roupy, jo? Ano, že, to jsem říkala. Tak, jako, tak já to vidím u těch lidí, že oni skutečně nebudou dodržovat tu karanténu nebo prostě budou se snažit co nejvíc prostě se dostat do přírody a tak dále a i teda mezi další nějaký lidi do obchodu podobně, že se po tomhle víkendu mám obavy, že se skutečně zase zvednou ty počty těch nakažených. Že ta obezřetnost tady je jaksi je potlačená. Tady u nás, co se týče teda těch zahrádek, tak tady se dovolili před týdnem právě, jak ty říkáš, že je období a čas, teda, kdy se pracuje na zahrádkách, tak tady se povolili teda samozřejmě jít na zahrádku, která je při domě, při domu, blízkosti domu. A samozřejmě má tam chodit teda tak, aby se tam netvořily hloučky, to znamená, že tam prostě bude jeden nebo dva lidi, který budou od sebe, který budou prostě pracovat, jestliže teda manžel s manželkou, že jo, tam budou spolu samozřejmě, protože spolu i bydlej, že jo, ale jinak jako žádný další lidi, teda ne, to neexistuje, že by tam šli a je zákaz vůbec výjezdů i na chaty a na chalupy, to se u nás prostě nesmí. Takže, no ale samozřejmě lidi si najdou záminky a pak to dopadne jak? Může to dopadnout jako třeba, co se stalo třeba tady jedné 27-leté Italce, jmenuje se Ariana Esposito, je z Neapole, která přišla během 8 dnů o otce i o matku. Ale teď jako mě někdo poslouchá z takových těch nevěřících Tomášů, si říká, no jo, tak těm bylo určitě někde 80, 90, že jo. Omyl. Její maminka Anna, tý bylo 55 let a tatínkovi, který se jmenoval Vincenzo, bylo 57. Vemte si to, že oba byli v domácnosti spolu s touto Anou, s jejím, u ní tam kousek od sebe, že jo, samozřejmě rodiče byli nemocný, táta měl příznaky, měl horečky a tak dále, bylo mu špatně, ta maminka taky pocit totální únavy, vyčerpanosti, točila se jí hlava, měla horečku a pozor, to je taky důležitý, tyto lidi, když to chytí, často ztrácí čich a chuť, jo, takže ona měla všechny tyto příznaky. Samozřejmě se to řešilo všechno po telefonu z nemocnicí a z nemocnice přicházely stále, neustále odpovědi. Ještě to nemáte tak strašný, ještě buďte doma, ještě nepotřebujete být odvezený, no až teda jako doma umřeli oba dva. Jo? Takže jako pozor, opravdu netýká se to jenom starých polymorbidních nebo morbidních pacientů, ale týká se to všech, protože vy nevíte. No jasně. Támhle jsem citovala jsem 13-letýho chlapce. Tady cituji, ten je teda nakažený, že jo, tomu to věříme samozřejmě, že tam to proběhne v pořádku, že se teda z toho dostane, ale co je to dneska za věk? 55 let? 57 let, oba dva, že jo, takže tam zase máme taky ten problém taky, který je teda potřeba řešit, se snažit opravdu i ty nemocnice neustále dávat pozor a dozorovat a hlavně
tomu personálu dodávat veškeré potřebné pomůcky na osobní ochranu, aby tak se to dále nešířilo. Že? Takže tohle je věc, která je naprosto důležitá, ale tady vidíte, že jak už je problém v té nemocnici a ty místa nejsou, takže vás tam samozřejmě hned, i když máte ty příznaky, nevezmou, protože vás ani vzít takhle jako prakticky nemůžou, no tak potom to dopadne takhle. A ty čísla, kterými si tady říkáme každý týden, tak to nejsou čísla všech nakažených z Itálie. Pozor, to jsou čísla jenom těch, kterým byl udělaný ten test. Těch nakažených a těch mrtvých je mnohem víc. U nás, jestli můžu, u nás se taky stalo, že je spousta takzvaně nemocných a vlastně u nich také třeba ty testy neproběhly. Já si myslím, že 100% je to teda maximálně třeba kolikrát evidováno jenom po telefonu, že ten člověk má příznaky, jak se řekne, no tak zůstaňte doma, že jo, těch 14, 28 dní většinou. A ty testy se kolikrát taky nemusí dělat, takže my ani nevíme. Další věc je, to jsou vlastně speciální lůžka na jipce, a mnohdy tady říkají, no v Itálii to zdravotnictví je potřeba se trošku nad tím zamyslet, protože statistika nám říká, že Itálie měla 12 lůžek, tady těch speciálních, na 100 000 obyvatel a u nás je to jenom 11 tady těch lůžek, takže my na tom nejsme, my jsme na tom ještě hůř než Itálie. Pokud by se něco rozjela, nechci malovat čerta na zeď, ale bohužel jako ta pravda je taková, až teprve, když člověk se s tím setká osobně, s tou situací, jaká je v nemocnici a podobně, v takovémhle množství, potom se to naprosto nedá zvládnout. My jsme, Moniko, minule a vždycky si říkáme, jaká byly poslední čísla, ty máš totiž statistiku, úplně tu poslední, která teďka vyběhla v Itálii, to jsou ty čísla, která jsou teda šílená, ale jsou to vlastně ti pozitivně testovaní, jaký je tam stav teďka. Já jenom v rychlosti tady řeknu, my jsme před týdnem končili na celkovém stavu, to znamená od začátku epidemie, to bylo minulý týden, 119 827 lidí. Takže 119 827. S tím jsme začínali a ty si to jsou ty čísla, takhle, s kterými jsme minule končili. Dneska tady mám čísla, která jsou ze včerejška, to znamená, to nejsou ty poslední nejnovější čísla, ty nám řekneš ty, ale k dnešnímu datu to bylo 143 626 infikovaných a testovaných. Úmrtí bylo k dnešnímu dni nebo ke včerejšímu 18 279. Mě by zajímalo, jak to vypadá. Máš tam už ty poslední čísla? Ano, teď jsem si tady připravila tu tabulku, takže máme tady vlastně kompletní číslo teda nakažených, s tím začnu. Ano. Od začátku 147 577. Pak bych řekla, ti, kteří jsou aktuálně pozitivní, tak těch je 98 273, jo, a k těm teda samozřejmě potom můžeme říct ty, kteří se uzdravili, a těch je teda 30 455. Bylo tady teda, můžeme říct, že co se tady zvýšilo, tak se tady zvýšilo samozřejmě to číslo těch uzdravených, protože už přece jenom teda to probíhá déle, takže už taková ta délka, to uzdravovací, jak bych řekla, ta doba začíná probíhat u většině případů, který se nakazili na začátku, takže tady se to číslo zvedá. Lidi, kteří to nepřežili, tak moment, tady v tom červeném to není dobře vidět, je tak, ještě vteřinečku, protože já si to musím nějak rozkliknout. Tak,
A takhle, tady to mám. Takže těch lidí, kteří to nepřežili v souvislosti s covidem, je 18 849, to znamená 570 lidí za posledních 24 ano. hodin. No, řekněme teda, že se to o pár lidí, jakoby je to méně, protože teď jsme drželi několik dní vlastně tu smrtnost přes 600, takže za posledních 24 hodin to je 570. Je ano, to je trošku je menší číslo. Je to stále číslo. Dost, ale tak doufejme. No, ještě teda na té Jipce bych řekla, to je taky důležitý. Těch je tam teď 3497 a tam to taky teda kleslo. Tam je oproti včerejšku je to méně o 108 lidí. Tak aspoň něco pozitivního. Jinak za ten týden je to v podstatě, jsou to 4000 lidí. Před v pátek poslední čísla byly 14 681, s tím jsme se poloučili a dneska je to teda 18 849, to znamená, že to je 4200 zhruba za týden mrtvých lidí na úmrtí na koronavirus. Jestli mohu, tak bych jsem ještě chtěla říct jednu statistiku, právě, aby si to lidi taky uvědomili, co se týče lékařů. Mám tady portál, kde vám řeknu přesně, kolik lékařů to nepřežilo, protože to je taky důležitý si uvědomit. A ještě nějaký dlouhý dneska. Takže, no, tak to je pěkný teda. Takže ráno jsem se dívala, bylo jich 106, řeknu vám to takhle, včera po obědě jsem se podívala a byly 103. Včera jsem se podívala večer, ne, jo, 103. Podívala jsem se večer a tam to vyskočilo na 105 a teď v tuto hodinu, v tento moment, tady máme 109, na číslo 109. Strašné. Lékařů, tady mluvím jenom o lékařích, tady nejsou zdravotníci anebo sestry. Když jsem se dívala na statistiku, co se týče zdravotních sester nebo zdravotníků, když jsem psala v úterý ten rozhovor pro parlamentní listy, tak tam těch sester bylo teda, že to nepřežilo 26 sester, ale stále více než 13 tisíc zdravotnického personálu je nakaženého. Jo. Takže si vemte, že když přijdete najednou od tolik lidí, který musí fungovat v té nemocnici, tak se nedivte, že potom nevíte, která bije, jak to zvládnout, že jo. Proto teda jako byli v Itálii velice rádi za tu pomoc teda těch zdravotníků, která přijela z ciziny, protože samozřejmě každý lékař je dneska poklad pro ten systém zdravotní. Určitě. Minule jsme také se bavili o tom, že Německo snad nabídlo asi 47 lůžek u nich, ale pak myslím z toho sešlo. Oni sami mají teďka docela velký nárůst v těch nemocných, takže mají co dělat, ale tak já jenom tady řeknu, že to číslo u Německa je 118 181 z odpoledních hodin, takže teď to bude večer zase ještě o něčem jiném. Myslím si, že tam velmi podcenili to, že se jich to netýká. Oni si, víš, mně to tak přijde, že ty Němci prostě mají takový to Übermensch, že to tam v nich je, že si myslí, že prostě oni se tomu vyhnou, že se to vyhne Německu a skutečně to velice podcenili. Já ještě bych teda dodala, když jsme se bavili právě o těch dalších lůžkách, jak si je tam správně zmínila, tak nám se podařilo samozřejmě našimi silami a za příspěvku některých italských třeba bohatých osob nebo známých osob rozšířit teda
lůžka Lůžka. na jipce, ty speciální jip lůžka od 1000 kusů, jo? A to v během 2 týdnů. Ano, tak to je skvělé. A dokonce jsem se dozvěděla, že i tady ta nemocnice, která je 5 kilometrů ode mě, která byla teda určená vyloženě pro covid pacienty, takže my všichni ostatní, kdybychom něco potřebovali, musíme někam jinam, tak je tam vybavená naprosto špičkově. A jelikož je jakoby kousek za městem, a je tam hodně místa, prostranství okolo, samozřejmě na parkovací plochy a na jiný. A tak, tak tam dokonce jedna ze dvou, myslím, polních nemocnic, kterou poslal Katar. Takže ta jedna polní nemocnice, ta se teda postaví tady, ještě u této nemocnice, a je teda obrovská. Jo. Tam je mnoho dalších teda lůžek, míst a tak dále, jak je to teda predisponovaný. Ano. Takže stále se koná, stále se dělá. A říkám, no, jak jsme se o tom bavili, je to opravdu, ta situace se bude vyvíjet podle toho, jak se lidi budou chovat, jako to je úplně jednoduchý z tohohle toho hlediska, potom samozřejmě ty další aspekty, že jo, postupně se dozvídáme nějaký další informace, nicméně jako záleží snad každému na tom, aby teda byl zdravý a aby neohrozil svoji rodinu. Kor teda ti, kteří mají doma členy teda rodiny s některými patologiemi, protože v tabulkách jsou samozřejmě mezi ohroženými lidmi, teda lidi s vyšším tlakem, což máme od 40 let začínají mít hodně s tím lidí s tím problémy. Civilizační choroby. Diabetici, diabetiků, kolik je diabetiků? Spousta diabetiků je v Evropě, že jo. Diabetici, že jo, samozřejmě potom srdcaři a jak jsi právě mluvila o těch Alzheimerových centrech, tak právě další právě touto skupinou bylo vyloženě jako patologie, jakoby demence vyloženě napsaná. Samozřejmě si myslí senilní demence nebo demence jako taková v souvislosti s některýma těma syndromama. Takže to jsou lidi, kteří mimo samozřejmě onkologických, tak ty taky samozřejmě patří do té skupiny ohrožených lidí. A to, teď se tady mluvilo, to zopakuju o tom, o lidech s těmito patologiemi, které jsem vyjmenovala, za posledních 5 let, takže ono se může stát, že někdo se třeba i vyléčil, já nevím, před 2 lety, ale furt nadále zůstává v rizikové skupině. Moniko, někdo říká, že vlastně i dřív lidé umírali, že to zase není oproti jiným létům takový rozdíl. Ty tam budeš mít možná nějaká čísla k tomu, ne? Ano. Já jsem si tady připravila tabulku, vidíme, co stihneme říct. No. Vyhledala jsem si data přímo ve státním statistickém úřadu, kde je teda evidence úmrtí bez toho, aby se to teda rozlišovalo na druhy nemocí. Jo? Ale stejně je to velice, velice dobře vidět, jaký je tam nárůst? Jaký je tam nárůst? Tak, už se mi to otvírá. No, bohužel, musím říct, že jsou fakt... Technika je pomalá. Je to opravdu pomalý ten internet, jo. Takže tady tohle to máme proti... Viděla jsem tam vyloženě nárůst jako takovej, je to teda, našla jsem si to přímo na určitou dobu a je to doba mezi 1. a 28. březnem. Ano. Otevři se. A je to... Je to pro určité lokality? Na muže a ženy. No. Protože, jak víme všichni, tak ten virus, ten koronavirus vlastně
více teda působí na muže. Ano, mužskou populaci. No a už to tady mám. Takže já pojedu dolů, vezmu na mátku nějaký větší město, aby tam byla nějaká lepší možnost toho porovnání. Toho porovnání. Pak to mám, to vypadlo, no tady to mám třeba tu, ten Janov jsem vzala, který není vyloženě jakoby pandemický, ale i tam vlastně celkově oproti tomu období z minulého roku nárůst jakoby smrtnosti se narostlo o 33,6%. Ano. Takže to opravdu není málo. To je vysoké číslo samozřejmě. To je vysoké číslo a teď tady je konkrétně, že v tom od 1. do 28.3.2019 zemřelo v tomto městě 273 mužů a 358 žen. To znamená, když se podíváme na stejné období tohoto roku, tak umřelo 416 mužů a 427 žen. Takže vidíte, že tohle to není vyloženě to město, kde by vypukla to ohnisko úplně tak strašně moc, ale přece je tady u mužů vyšší, a je to vidět, vyšší smrtnost oproti minulému roku za stejný období o 52,4% a u žen o 19,3%. Takže to jsou konkrétní čísla, který jsem řekla a to jsem nevzala na schvál Bergamo anebo Milána, nebo kde to opravdu je o 400%. Jo. Jsou tam městečka, tady třeba Bergamo se nachází v hornaté části nad Milánem. A tam je spousta malých městeček a takže je to rozepsané vyloženě po těch městečkách a teď tam vidíte prostě tu celkový procento nárůstu smrtnosti oproti teda tomu březnu z minulého roku 280% u jedné obce, 400 u další, 320 u další obce, to je zbytečně, abych je tady přímo jmenovala, ale vidíte to, že prostě se nedá brát celá statistika, celostátní statistika, protože vlastně, když se to tak vezme, tak na ten jih se to dostalo hodně později než z toho severu, jo, protože Janov je taky na severu samozřejmě, ale nebyl to úplně ten největší, jakoby to největší ohnisko nákazy, ale i tam už jsme teď viděli, že ty rozdíly jsou. A na jihu samozřejmě ty procenta jsou nižší, takže celková nějaká statistika za rok celý minulej nebo za období celý Itálie, to nemá smysl prostě. Je to potřeba se podívat na ty určitý místa lokality vyššího výskytu, aby jsme měli realitu. Ano. Já bych chtěl jenom říct, že ty cituješ z oficiálních zdrojů, takže to není nějaké fake news. To je, to není žádný privátní statistika, je to státní institut, statistický institut, ISTAT, takže to absolutně není vycucené z prstu, jak si někdo myslí. Ono je zajímavé, že tady se to také rozdělilo na té alternativě, jsou teďka takoví ti popírači koronaviru a furt vytahují ty statistiky a furt to vždycky počítají jako za ten celý rok a takovéhle věci a furt s tím operují. Ale ono potom v té celkové statistice za celý letošní rok oproti minulému roku se to samozřejmě projeví, bude to nárůst. A vemte si, že statistiky jsou přesné součty nepřesných čísel, takže také potřeba se na to podívat. Nicméně ta čísla, co se týká Bergama, Lombardie, vůbec jsou děsivá. Chtěl bych se zeptat, taky je tu argument na to, že vlastně v Itálii umírají lidé na to, že brali moc antibiotik, že mají slabou imunitu
Ale když jsme tady přece zažili případy různých sportovců u vás v Itálii, kteří nebyli zrovna ti, kteří by chodili s kapesníčkem a fot by měli nějakou nudli a byli by nemocní. To přesně tak, jak jsem již řekla, není to jenom o lidech, kteří mají nějaké děsivé patologie, nejsou tam jenom mezi nimi pacienti se skutečně závažnýma nemocema, jsou mezi nimi lidi, kterým nic nebylo. Tady ve okolí znám opravdu lidi, kteří onemocněli, kteří byli vyloženě fyzicky zdatní, kteří neměli žádné nemoce a přece je to skolilo, takže je to opravdu... Je to individuální u každého. Individuální, samozřejmě, je to individuální a už je to naopak rozšířený na všechny, jak bych to řekla, věkové skupiny. Nedávno jsem zrovna viděla číslo, bylo to nějak 1118, to bylo nějak před minulým týdnem, kdy teda jsem narazila na nějaký článek, kde bylo napsáno, kolik je mladistvých napojených na intubaci, jo, na plicní ventilaci, takže jako to jsou adolescenti, takže vidíte, že se to může týkat všech. Každého, přesně tak. A je to na každém z nás, jak se k tomu postavíme. Já všem samozřejmě přeju, aby měli hodně štěstí a aby se jim nakažení vyhýbali, aby neměli tu smůlu se s nimi nějak dostat do kontaktu, anebo aby i třeba palpativně, to znamená hmatem, se nenakazili, nedávejte si ruce na obličej, opravdu ty roušky, já vidím, jak lidi je mají volnější a neustále s nimi manipulují a dávají si je nahoru, takže už ty ruce také mohou být špinavé. Moniko, nám se pomalinku nachyluje čas. Já nevím, jestli máš ještě nějaké poselství, dávám ti na to minutu. No, já teda jenom touto cestou chci říct, že se cítím být vyloženě mezi těmi šťastnými, kteří teda žijou v kraji, jako je Veneto, kde teda náš guvernér Zája hned od začátku začal činit veškerá možná opatření, takže my zde nemáme žádný lockdown a dokonce teda i veřejně mnoho lidí a expertů teda pochválilo jeho jednání. Ve městě našem se snaží a do poštovních schránek nám dávají i roušky, sice to samozřejmě nejsou ty typu 3, že jo, ale aspoň teda je tady opravdu snaha lidem pomáhat, to znamená i teda roznáší se nákupy, restaurace tady vaří pro lidi, kteří si nemůžou dovolit, nemají moc peněz, takže se jim dovážejí i jídla hotová, takže musím říct jenom, že ta solidarita tam je. V tomhletom špatným, co se stalo, tak přece jenom ta solidarita vylezla na povrch, takže není všechno ztraceno. Ano, takže Moniko, já ti děkuji. My, vážení posluchači, my se budeme muset loučit zvu vás na další pořad, ve kterém vystoupí Zdeněk Chytra, takže to budou další informace o tom, jak to vypadá v Německu. Moniko, děkuji ti mnohokrát, těším se příští týden, Martine. A měj se hezky, Moniko, a hezký poslech posluchačů. Také vás všechny zdravím, děkuji, příště naslyšenou. Příjemný poslech dalšího pořadu a zatím naschledanou. Naschledanou.